Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 4 plus 3 plus 2 plus odčítání 16 minus 17 minus 18 minus strana 5, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat příklady, ale s jednotkami času, takže 4 hodiny plus 7 hodin rovná se 11, ale musíme doplnit stejnou jednotku 11 hodin. 16 hodin minus 7 hodin rovná se 9, a opět musíme doplnit stejnou jednotku. Další dva příklady jsou taky s hodinami, tak si zkusíme s minutami. 2 minuty plus 9 minut rovná se 11 a jednotka minuty. 11 minut. 18 minut minus 9 minut rovná se 9 minut. Tak, toto cvičení nás má naučit, že když sčítáme nebo odčítáme nebo vůbec počítáme s nějakými jednotkami, tak musíme vždy počítat se stejnými jednotkami a potom tutéž jednotku zapsat i ve výsledku.